Jdem na šerifa. Co děláš? Tak to je pro Péťu. To je vás málo. Městečko Palermo usíná. Hej Michale, mohl bys prosím po mně hodit tu vodu? Tak jo. Takhle jsem to teda opravdu nemyslela. Tak já jedu! Juhu! Ahoj, co se stalo? Vypadáš nějak skleslé? Ale něco na mě leze. Mně se moc tady líbí žonglování, já jsem ráda, že tady jsou kolem dobrý lidi, třeba jako Bára, ona má takový dobrý pozitivní myšlení a jsem ráda, že i ostatní k tomu naviguje, k tomu dobrýmu pozitivnímu myšlení. Mně se tady nejvíc líbí ty aktivity a ty lidi, co tady jsou. Mně se tady nejvíc líbí yoga a jak všichni na mě jsou hodní. Mně se tady nejvíc líbí, jak jsou tady lidi v pohodě a jak jsou prostě hodní. Mně se tady nejvíc líbí večeře a městečko Palermo. Mně se tady nejvíc líbí Palermo, RPGčko a věci a hlavně jídlo, protože tady strašně dobře vaří. Mě tady baví strašně se koupat v tom krásně teplém bazéně. No pak mě baví a pak mě moc baví hrát ten shogun. Mě tady baví, že tady poznávám nový a superový lidi. Mě tady baví Shogun a vlastně všechny aktivity a superoví lidi, kteří tady jsou. Tyhle ty fajly jsou zelený a tyhle ty papíry jsou taky zelený. Zelený jdou do zeleného. Co na tom nechápeš? Ale miláčku, já to napravím. Ženská blba, barvoslepa. Tak poslouchej, v horách můžeš se pohybovat, můžeš chodit do hor, spatříš veškerou tu krásu okolo, rozumíš mi? The end.